Je tady otázka na způsob vlastně Matrixu jako vnímání kolektivního vědomí. Jak ty vnímáš třeba jako Matrix takzvaný, když nemyslím, vynechám ten film, ale Já to, co vůbec se nevím, často... co to je, jako co ty lidi tím vlastně myslí. Každý si pod tím stejně představuje něco jiného. Právě. A ty máš k Matrixu nějakou jako představu? Jak říkám, já nevím, co to je. Otázka Já tady vím, zněla, Matrix je kolektivní vědomí, jsme v něm všichni. nejsme. Ale jak chcete. Tam bych se nehrnul. Tady na to mám, dá se říct, jakoby negativní názor. Já nejsem pro, aby lidi zůstávali v nějaký kolektivní mysli nebo vědomí nebo takhle. Takhle to není. Ano, jsme božství, ale to neznamená, že tady budeme slízávat něco za druhé a za jejich výmysly. Ty Aha. můžeš tady být, ale můžeš být v té své svobodě, ve svém božství a ostatní to můžou mít taky. Ale jakmile se začneš někde propojovat, zapojovat, tak jak to v tom duchovnu mají ve zvyku, dostaneš se do pruseru. To říkám na rovinu. Protože okamžitě tam naskáčou ty programy, co tady kdo vytvořil, vymyslel, mechanismy. V životě se z toho nedostaneš, jestliže to budeš takhle dělat. A pak se divíš, že se ti něco děje. Proč? Vždyť já jsem to nechtěl. No, chtěl. Chceš být součástí tady toho, tak tady máš. Tak se ti pak vyjeví úplný nesmysl v životě se ti stanou, aniž by si to jakkoliv zasloužil, nebo proto něco dělal, nebo nedělal, najednou ti to tam práskne a nevíš ani jak. Takže proto je důležitá ta svoboda, je to vlastně dobré téma, teď mi to nahrává. Že ty máš to božství jakoby samostatně, dá se říct. A zároveň ho máte všichni, jo, nebo máme. Ale neznamená to, že se musíme sami sebe dotýkat a někde se propojovat. To už je dávno hotovo. V tom božství je totiž ta čistota, ta láska zase to hezký, ale někteří tam chtějí vidět ty zkušenosti, jakože když se tady něco děje mně, tak tobě se to musí dít taky. To je přeci, to musí být katastrofa, tady to mít. Mě to u toho vnímání Matrixu, když to vezmu, podle mě z toho pramení vlastně i ten název, že jo, z toho filmu, tak v tom filmu se z Matrixu dalo vystoupit. Byl to nějaký jako kolektivní program, možná něco jako Jo, paradigma, který ale ovládalo jako největší, spoustu lidí. můžu, promiň, já tě přeruším, největší láska je v tom, že nemusí z ničeho vystupovat. Že tohle, že je to zase obráceně. To pachtění se zatím, jak z toho vystoupit, je zase ten chaos. Je tady docela dobrý dotaz, si myslím, který jako přesně je na ty balíčky. A to je, co když je vlastně jako rozpor v tom, že něco si přeju a uvnitř to vnímám vlastně jako by špatně v rámci toho balíčku. Já to tady Počkej, zmíním pokud takhle. něco vnímám uvnitř, tak je to dobře a vzdal bych se toho, co si takzvaně přeju, protože to je výmysl.